10 levá pět přes horizont 150. Pravá 4-2 dlouhá, utáhne 6 za tyč. 40. Levá 6 minus dlouhá přes horizont možná pravý. 150. Levá 2-2 přes horizont drž, za ní je 100. Pravá 2 dlouhá, utáhne dlouhá, 4 plus dlouhá. A brzda 10 horizont. Váže pravá 7 odbož za ty čort. Pravá 7 odbož za ty čort. Váže pravá 2-2. 121. Levá 1-101. Do pravé 4 středem. 10 levá 3, váže pravá 4 přes horizont 20, pravá 5 pravý, váže levá 6 minus 40, pravá 6 minus přes horizont vpravo, váže levá 6 5, 51, pravá 5 5, utáhne 5 plus přes horizont dlouhá, váže levá 1 přes horizont drž, 50, levá 3 dlouhá drž 100, levá 1-1-200, pravá 5 minus pravý, za ní 181, do pravé 4 plus za tyč, za ní 50, horizont vlevo, do pravé 3, brzda 30, levá 2, a utáhne 6 pravý bacha. Váže pravá 5 plus, 2 přes horizont, a 81, levá 7 plus odboč úzká štěrk. 20, levá 4, 20, pravá 7 odboč kolej. 151, levá 4 přes horizont, probrzdi 30, pravá 6 přes horizont, pravý klouže, pláto 40. Pravá 1 přes horizont drž, 200. Pravá 2 v dolíku, za ní je 100. A bude brzda pravá 1 přes horizont 30, levá 2 kolej, 20, levá 8 minus tečko, štěrk kolej. Za ní je 40. Levá 4 přes horizont 30, pravá 4, 5 plus za tyč 30, levá 6 minus utáhne možná travy. Za ní 120. Levá 3 minus, váže pravá 5 přes horizont kat, váže levá 2 tyč a pravá 2 dlouhá přes horizont vpravo, drž, 201, pravá 6 tyče balík, pravá 6 tyče balík, za ní je 40, levá 4 plus 3, 120, pravá 6 minus za tyč čort pravy, 150, levá 3, 5 minus, zadní je 70, pravá 5 plus travy bacha, 30, levá 3 přes horizont 151, a horizont 10, pravá 5, zatyč bacha, zadní 450. Bude pravá 6, tyče sumpu. Za ní je 100, levá 6 minus přes horizont, za ní je 10, levá 2 přes horizont 30, pravá 5 za ty 4, 30, horizont dlouhý drž, 152. A brzda levá 7 delší, utáhne za balík. Za ní je 40, levá 6 plus tyč úzká bacha, 20, pravá 6 plus za balík klouže bacha, 50, pravá 7 minus pravy, 200, levá 4 plus středem pravy, za ní je 50, levá 3 přes horizont, 154, a pravá 6 minus utáhne bláto, za ní je cíl, a 80, levá 6 kolej, dobrý.